Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu ze hry World of Tanks. Jsme tady teda zase v takový výcvikový místnosti a Zekir mě tady prý chce něco ukázat. Takže uvidíme, jak to půjde, uvidíme, co to bude, jestli to asi budou nějaký bugy a pak se nám zasekne jako posledně. Že ano, Zekir? No tak jsem ti chtěl něco ukázat s tou Artinou, ale teď máme bitky. Tak si dáme toto, dáme si ještě potom jednu bitku, kde budeme už tu Artinu. Jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 19. června a teď je, kolik je? 8:30. A tady už nám jede Zekir. Drifty, já to dobře s tím se důstojně jedno. Tak kam jedeme? Tak pojďme k vajkám, tak pojďme dole kopcom. Já budem cuvat, aby si má doběhl ke to. Okej. No tak pomoci mi to z kopce rozjede. No já jedem, 30, já jedem 40. Já jedka 41. 2. A hra mě jede na 30 fps, což je dobrý. Teraz jdem už rovno a jdem 60 a tuto zatačka. Ejka jenom vystřelit. Když jsi zkusil, když jsi zkusil rychlo. Jo, počkej. Dobrý. Máš vodičák, ale na auto, ne na tank, čo? Budem ti sladit pas? Ne. Jak je to zničil, vidíte to lidi? Tak jaký to je kazisvět? Aha, auto, to zničím. Munice je přitom, to pěkně bucha. Ostan tam a pozeraj se na to. Na to se jdu, natáčím. Ohohoho. Tak nejdu. Otíčko, buch. Druhé otíčko, buch. A telefonná budka. Kde? No. Ale tak zničit. Počkej. To nejde zničit výstrelom. Nejde no. Tak. Ale go robíš a zničit výstrelom? Ne. A pasy by mu ale šli. Ne, zekil. No tak to ti tenkrát pomohl z té díry, jo? Jak jsi tady zasekl, to bylo někde tuším tady. Tak jsi tady myslel, že si to dáš, pak jsi tam zasekl a konec jsem ti musel pomoct tak, že jsem tě malinko, že jsem ti malinko přidal zvýšenou dávku olova. Bo jindě, najdeme to. Kde má nádraží? Tak malinko se ti to s tím poltem nepovedlo. No, já si myslím, že jsi pod... Tak proti před něj. Juuu, sirény, protiletecký. Zekir, poplach. No, pokud ti to kapuje, pak si to zastaví. Co je? To se nedá zničit? Máme poškozený hej! Pás. Tyš, vejde. Ale to by to taky něco ubralo, 128. Zekir, tahni. Nezapomeň, že mám furt 410 nábojů, jo? A víš, nemám poškozenou. No a? Ale já mám dvojkový tank. A jsem lepší. Kuk. Kuk. Kuk go. A mám lepší poměr zatáček, to musíš uznat. Ne, Zekir, ne, ne. Bum. Ahoj, Zekir. No, jde, pojďme. Pojďme, to je cistem. Ten soup, tady ten stožár. No to nejde, ale to půjde. O, co to bylo? Cisterna. Jo, cisterna. Já to zničím poset. Poset. No a... Mě je celky to kazatelná. Aha, tu je. Tady bylo něco, nějaký dráty, už nejsou. Máš lokomotiva, tu chci. Už není. Já robím bum. Počkat, to nic, to jde. Počkat, jak to si udělám. Hej, řekuj, nech mě to. Nech mě ty mašinky. Hej! Počkej, ten nech, ten další mě nech. Ne. Dobrý, mám ho. Víš, co to je? Nevidíš, že jdu zprava, pane muže? No. A vedle. A já jsem si ho zničil. Mě pojedal by jsem. Oj. Se tady pleteš. Kde to je ten zaměřovač, tamo? Aha. A se tady ničím vedle nás. Co jsou? Počka, proč nejde tady ten? To se mi nelíbí, tak já do něj nejedu. Kde nejde? Ale šel. Ušel.
Igor, pojď. Hej! Ty má, chceš mě trefit? No. Stáme ty plochy. Je to. Aha, to jsou další. To jsou další. Tak já se beru ty plochy, schválně. Zásah. Zkus ten plochy jeden zničit, schválně si se trefíš. No tak ho mi nějaký musíš nechat. Zní, trefil se, šikovný chlapec. Hej! No počkej. Trefa do černého! Já jsem tě ani trafil. Já jsem tebe taky nechtěl trefit. No, tak si... Jel jsi moc rychle, toto já nemůžu. Otičko. Hele, sklad na dříví. Aha, to už není sklad na dříví. Víš, to je takový zajímavý. No. Že sklad dokážu udělat prkna. Nebo nějaký trámy, nebo co to bylo. Auto. Oh. O, oh, počkej, tady to vedle mi nech, to mi nech, to mi nech, to mi nech, to je moje. Hihihi. A lampa. Tak to si vychutnám, tu lampu a ten stožár tady. Čekej, čekej, kam to jedeš? Preč. Zase jdeš ukazovat nějaký cheaty a zase se tam zasekneš? Tak dobře, tak lampa zůstane, ničím jenom stožár. Ne, mě to nejde. Zase se tam zasekneš, nepokoušej to. Tak já jsem... auto. Dobrý. Tank. Jeden z pásů je rozbitý. Trafiť. Dostali to. Ne, no, vůbec. Ale vlastně. Já jsem tě nechcel trafiť. Víš, a tebe taky ne. Počkej, nehyb se. Aha, jsem ti sladil pas. Aha, tak ti ho sladím ještě raz. Čo? No. Pojď, musím sladit. Zekýr. Hodit pas. A utěkat od gora. No, však to. Pryč. Tak se bojí. Vidíte ho lidi, jak ujíždí? Ha? Hele, kam jdeš, nevidíš, že tady je jednosměrka? Počkej. Je zásadní, že v dalekohledu tu jednosměrku vidím. Já už ji taky vidím. Já jsem zaparkoval. Jo? Já jsem v garáži. Kaž. Tady jsme. Ještě jedna by tu někde mohla být. Nechaj má, nezapně. Máš tvoju, tu máš tvoju. Pojď si zaparkovat tam. OK. To je svině. To máš za ty pásy. No, ale já jsem tě nezabil. No a teraz ti ukážem ještě něco s tou Artinkou. OK. Přežil. Takže co jsem ti dal? Poškození způsobené výstřely požárem a nárazem. Já jsem dělal nějaký náraz? No. Čelíme se tam zbuchuj. Jo, tohle. Počkej, to ti vlastně taky ubralo celkem dost, co? Ale těbe. No mi to ubralo asi jenom někde 30, to by to ubralo asi 100. No to ne, to přeháním. 100 ne. Měl jsem někde kolem 60. Po tom nárazu. No třeba na Buhurauji, no tak 128 mi ostalo. To se tak rychle nedostal, tady to muselo být víc nábojů. Bez prvnit. Máš nějaký pojízdný dělo, ne, teďka? Půjde toho obrázku. Dělostřelectvo. No, tak... Chod na kopec a já pojdem na kopec. Abo ne, víš čo, choď ku tej bílej vlajke. Bílý vajce, až je na nádraží. OK. No a ty budeš ostřelovat toho kopce, viď? No, a uvidíme, či to trafím, ale já tě nebudem ani vidět. A jak budeš vidět, kde budu? No však choď ku ty bude vlajke, ja ťa tam nasmerujem a ti ukážem, čo je dielostrovectvo, že čo to je za hnus. Že prečo to skoro každý neznáša, hej? Jo, vždyť mám veľký dostřel, ne? No, toto tu má okolo 800 metrov. Ty pičo. A to je... A to je iba trojka. A niektoré majú aj 6 kilometr. A kde vidím měřítko tý mapy? Jako, jak tu jinak to je daleko třeba? No, to iba pri dielostrovectvo ti ukáže. Jo, tak. Takže ku bílej vlajke to máš ti hned povím, koliko. Jo, že se mi to malinko seká, plůtek jsem nechtěně zničil, to bylo nechtěný, protože mám lagie, mám teďka 9 FPS. Takže 20. K tej vlajke to je 600 metrů. Jo. O, to je, počkej, to si chci zničit, tady něco je. Jo, šuň, co to je, to jsou takový ty, jsou na ty plakáty, jak se vždycky na ně lepili. Je to? Je to. Kde jsi teraz?
Teď jsem, počkej, je čtyři. Je čtyři? Jo, jako byl takový do toho čtvrtého baráčku. Mhm. Vidím kopec, vidím hradby. Já jsem na C0. Na B0. To mě nemůžeš vidět, protože jsem jako teďka k tvýmu úhlu za barákem. No tak já tě ani uvidím, ale to si daleko. Já tak já jdu k tý vajce. Už to jenom kousniček, za chvilku vejdu teďka na náměstí. Počkej, stoj, zastav. Dostavil jsem. No a na jakom sektore jsi? Teď jsem mezi J a H. A mezi trojkou čtyřkou, přesně na tom kříži. Jo, 3, 4. No u toho čtvrtého baráčku jsem takovýho, jak tam ty baráčky tvořili ten čtvrtý. Říkám, za chvilku bych vyjel na náměstí. Takže, počkej, já zaměrám a doufám, že tě netrafím. No to doufám taky. A vidíš toto? Zatím nic nevidím. Slyšel jsem, jak to někde dopadlo, jak to boucho. Zkus už třeba ještě jednou. No tak já nabíjám 18 sekund. No tak choď ku tej boje vajke už. Okej. Okay. Jako slyšel jsem, jak to tady někde bouchlo, ale... Mhm. Choď na... Jak budeš při tej bílej vajke... Je, tak... tady zase někde bouchlo. No já jsem teraz nestřelil. Tak to tady bouchlo, já jsem slyšel, jak něco bouchlo. Hm. Tak já se vyjížím pomalečku, hej, vidím tempo toto nádraží. Tak zastav. Vidím vlajku. A kdybych mě mohl teoreticky vidět, jsem jak jsme jak jsme přejížděli ten plot, tak jsem. No tak je tě nevidím, ale. Tak já jdu k vlajce. No v podstatě už můžeš střílet, protože já jsem u vlajky. Co teďka u toho plotu. Počkej, nic ten plot. Pozdě. No tak cuvni a... Víš, kde jsi ho tam zničil? Asi dvě, a to jsou asi jenom ty dvě části, nebo tak, takový to. No tak postav se tam, kde jsi to zničil. Ty vole, si mě trefíš. No tam tě asi netrafím, ale postav se tam. No, stojím na tom. No a znič ten za tebou, čo je teraz ten... O, ty, počkej. Jakoby k tomu vězdu, co jsou? No. Počkej, jak to mám zničit? Jo, jsou. No a teraz pozeraj se tam za seba, hej, kde jsi to ničil. Hop. No. Bum. Viděl jsi to? Jo, viděl jsem, jak to tady bouchlo kousek. A teraz chod na ten, ako jsou ty dřeva cez ty kolenice. Dřeva přes kolenice, počkej, tam musím najít. Jaký dřeva přes kolenice? No je to za tebou, počkej, já tam strelím, hej. Kde máš jíst přesně? No. Choď, počkej, pozeraj se na ty kolenice. A na tu kterou choď. Stranu, na levo nebo na pravo? No teraz... Prostě pozeraj... Na levo. No, koukám. Vidíš to? Zatím nic není, jo. Jo, tohle. Jo, no tak chod tam. No. Šeru, je to tady kousíček, je to přes dvě koleje. Mhm. Jsem tu, jak to přesně dopadlo. Dobré. Počkej, schválně si tě. Neuvidím tě. Já ani těba nevidím. Já vyzkouším tě teda strafit, hej? Ne. Tak já se bojím, jestli mě zničíš. Co? To bylo hodně těsný, ty vole, jo. To bouchlo, tyjo, tak půl tanku ode mě. Ale poškodil jsem tě? Ne. Ty vole, tak kde stojíš? Ostan tam stát, já tě vyzkouším trafit. Na tom stojím furt? No, já nevím, kde jsi. Ty běž někdy. Jak jsi vystřelil předtím, na to dřeva. No ale, to ta artina není celkom presná. Jakoby, když přejdeš od té cesty. No, tak na tu samou kolej, na kterou jsi teďka vystřelil akorát mírně vpravo. Na těch dřevách. Ta stejná kolej. Tak já nabíjám. To dlouho nabíjá, tak... Už bys to měl mít celou vteřinu, musel už uplynout. No to nabíjá 24. A ty jsi si říkal 7. Nevím. A počkej, kde jsi jakoby teďka u toho hradu? Jsi někde u toho hradu, ne? No. A kde přesně jakoby, nebo přibližně? D0. D0? Mhm. Počkej, D0, jo, to až na konci. Takže jsi někde tam v těch místech. Jo, takže jsi někde u takový ty kulatý věže na kraji. No. Jo, tam jsi, asi už tě vidím. Ne, to nejsi ty. Ej, ten něž vadí ten barák, já jsem se nějak... Tak teď to bouchlo asi o dvě koleje dál.
píčo, no. Mám rána. Co bylo? Co? Co se usněš? Nič. Ty se něco usněš, já nevím čemu. Počkej, co daj to. Ty si to chci pojedat, roz nevím čo přesně, ale... Já jsem říkal, ty píčo, to byla rána. Já jsem to nečekal, že vystřelíš, ty mě vůbec nevaruješ. Počkej, jde tady to zničit? Nejde to asi zničit, co? Ale lokomotiva půjde, jo, to si dám tu lokomotivu. Teďka schválně si uvidíš, jak tu lokomotivu, co je nalevo, zničím, jo? Počkej. Nalevo je lokomotiva. No. Viděl jsi to, jak jsem zničil? Ne. Vidíš vůbec tu lokomotivu? Už vím. Už si uvidím. A já tak. Takže, taky je někde tam u ty věže. Hej, tak co teďka? Jak to tady ještě budu stát? Je, už se něco jede, už se něco jede. Určitě, už se něco jede. Pomoc. Je, tam to jede. Nestřílej do mě. Opal se vystřelit. No však ne. Vystřelím, to tě netrafí. Co to je za prdítko? Hej, prdítka, víš, kolko to dává? 410. No, ono vypadá to teda takový nemotorný. No tak nemotorné to je, ale... Kam mě mám vystřelit? Na pásy, počkej, já zkusím na pásy. Je, zase sirény. Tak počkej, já jdem pryč. Počkej, jak já mířím na pás už. No, pojď. Teraz já ti možná... Teraz já ti namíru na pás? Co? Ne, to už jsem tě zabil. Dám to vedle těba. Ne? Ne, nehyb se. Řekni, já se bojím. Když tě trafím, no tak sorry, to mám namírené vedle. Já to mě zamírím ještě poriadně. Dobré. Ho, jsem ti ubral. A tě... Ne. Ale já jsem, víš, že jsem mířil? Pozri. Já jsem mířil. No tak, co děláš, ty jsi ten pás mohl schodit? Tu jsem mířil, a to no, mám. A se střelil jsi pravý pás. No, tak teda si zastřelím celého. Ty p***. Víš, tak, jde do garáže. Ty si mohl tady zabít rozjet těba. Tak dáme teďka třeba ještě jednu bitvu? Jako přímo bitvu? Tak můžeme. Tak já tě pozvem. Počkaj. Tak. Tak. To je tu. Přemýšlím zatím, co si mám za traktor. No to není za traktor, za tank. Za traktor. Je, co je tady to? Jsem tě pozval. Tyjo, to je bahustě. Objekt 14, no to 140D, tyjo, to je bahustě. No veď. To je desiatka, tak si zober to. Jo, však já si to beru, tyjo, to je bahamrtě. Připraven. Že nevím, či s tím budeš vědět hrať. Počkej. Proč by ne? Jako to má nějaký jiný ovládání. Musíme ještě jednoho pozvat. Pozvěte hráče, jak někoho zkus, třeba jsou svý kámoše. No počkej, já pozvám tohto. Koho zveš? Někoho? Kdo to je? Fnušik. Myslel jsem teba. Ještě ani připraven. Nepřipraven. Tyko.
Hej, jak myslíš, že tady to dopadne? No nevím, ale keď ťa zabijú, tak si máš vybrať ďalší tank, čo tam sú. Máš tam 3 na výber. Jo? Ještě. Keď ťa zabijú, no tak si máš vybrať ďalší. Ty jsme jenom 2 chaty tady v tom týmu. Jednička, dvojka. Takže ostatní jsou takový solisti, jo? Hej, no tak většinou a já hrajem bez chaty. Ty jo, počkej, teď jsou nějaký silný tanky, kurňa, nevím kam mám mířit. Jo. Hustě to vypadá. No tak, na to je AMX 50 Bčka, to jsou celkom slabé. A MXK? No, AMXK. A tady ty, co máme my, ty 140-ky, ty jsou jaký? A to je těž lehko přestřelil, že ty E5-ky už ne. Počkej, tady nějak... Co jsou ty kruhy na té mapě, ty červený? Zelený to asi naše, ale ty červený, ty se mi nelíbí. Těch je nějak moc. Jako to je. A ty je také... Co hej, tam te... jsou? Hej, proč si tady do mě narazí, tady se normálně všichni sráže, ty jsi skvěl za sebe. Pojď za mnou. No, já se snažím, že tady za tebou jdou asi 5 lidí. Dobrý už. Jeďte vy, idioti. Ne, tak ale kdybyš to udělal, zase schválně potom pojď nazad na video. Kdybyš udělal, co se tady teďka dělo. Hej, počkej, ty jdeš nějak rychle, ne? No, tak aj ty můžeš jíst. No, já se snažím, mě to nejde. No tak. Teď se tady přišlo nějaký auto, takže jsem ještě zpomalu. Hej, počkej, já to je nějak rychle, to nemůžu ovládat, tak v takové rychlosti nejsem zvyklý. No tak se už. Zekir, čekej. Jsi nějak moc daleko. Hej, bacha, tam je někdo, někdo je nalevo, řekni. Pohoda. Hej, ty vítaj ten debil, pořádně. Ty fuj, čo tady střílíš sem. Sotva jsme ožírali. Tak to jsem je nabural. Nabíjej, ty vole. Je, já bych měl. Cože? Tak to bylo hodně rychlý. Ale dobrý, já se tady můžu vzít další. Mám zkusit tu AMX nebo T110. Zabr si testuje se E5. Jo, a jak to potvrdím? No, na to jo, klik... bitva pokračuje, dobrý jsem tu. Hej, je takhle to mě zničil nějak hodně rychle, to by bylo fair. Ty vole. Tak Jirik, kde jsi teďka, v jakém sektoru? No, však ma vidíš na mapě. Opravdu tam je takový lidi, že tam, že se to nevyznám. No, tak jsem oranžový, no tak ho musíš vidět. Oranžový, ale vidím někoho oranžovýho. Jsou zelený nebo červený. Tak řekni sektor prostě. E6. E6, E6, no já jdu na druhou stranu, počkej. Je to za chvíli, no jsem mrtvý. Jseš mrtvý, tak já to ještě tak počkám na spawnu. No zatím ještě nejsem mrtvý, ale budem. Kdyby já tu nemám nikoho, to by mi pomohlo. E6, tak počkej, jak já tam jdu. E6. Už jsem mrtvý. Už? Tak já tady počkám tady. On spawn. Smradlavka nemá ani jedna, se tam někdo jmenuje. Jdu tam na těba, bacha. Jasně, vidím. Pomoc! No už jdem tam. Ty pičo, já jsem teďka jak mohl krásně trefit, počkej, jak toho si dám, taky toho mě ne. Tak. Je, tady jsou, pomohl jsem, jdou 3. Ne. No však já už tam jdem. Víš, on se opravil v tom, ty se máš opravovat, aj. Ale tady nejde někdo na pomoc, tak to je dobrý. Já se tady takhle pěkně skryju. Ultra skiller jede. Ultra skiller to... zničil. No tak to mi pomoc ty. No však já jdu za tebou, tak čekej. Jsi nějaký děsně aktivní. Jo, tady to nějak prostě lítá. Ty jo, tady to volko za tebou ten tank jde. No a dalšího zničím. No, tohle bys něho nechal. Zamoknout. No tak, rychle, za mnou jde tank. Pomoc, Doro, je nabíjám. A já? Bacha, před tebou je. No, já to vidím. Já se snažím, jestli se neotáčí dělo, kurňa. Ty to zmiškol. Já sah, řekl jsem ho. Já už mám 3200 damage, ty máš... 700. Tak teďka jsem se poprvé drefil. Bacha! Dostali to. Zásah, dostal jsem ho. No teď ho teda dostal, ale jsem tě ho poškodil. A tam je někoho pro nás, tak počkej, toho si zkusím dát. Musím mě tam je měl vynořit. Hej, já...
Já nemám citrus, tím. Tu napravo je. Jo, vidím, vidím, vidím. Co to bylo? Počkej, teď mě ho nech, teď mě ho nech, prosím tě. Tak já ještě střílám. Já taky se snažím. Tak si ho zapínal, vidíš. Byl zničen. A tu nalevo. Co mrtvý. Kde je nalevo? Tamhle, ty vole. No tak pozeraj na minimapu. No já to vidím, jde sem ke mně. Mám 5000 damage okolo. Teď tam už přijím pomoct. Jak to, že neprorazila skrz? Ne, pomoc! 11, ne, sekir! Ne, to jsou 3, to snad ne. No tak je to mít tím, ale tak je nestíhám. Jak to, že neprošla? Mě tady dostávaj. Zekir, pomoc 500. No tak, já jdem. Nabíjení dělá. Ty vole. No, konec. Vyber si... Nevím, čo chceš. Zkusím tu AMX. Jak to vyberu? Jo, bitva pokračuje. Já tu jsem sám. No, už to bouchlo. Jseš sám, ale já ti jedu na pomoc. No, to jsou ty 3, který mi tam zničili. Bacha, jede tam potom zezadu další, jo? Jedu ti na taky na pomoc. Co to je? Tak pomoc mi moje žiza, ale tak mě pomůžeš. Hej, to je debil, on tady do mě narazí prostě, ne? Co to jako je? Nabíjení dělá, ty vole, tak nabíjej, ne, ty vole, 20 vteřin. 20 vteřin, já už jsem ho mohl klidně dostat. No, tak mě tam bejte, nebo tak radši moc nejezdím, tam bych je nějak moc. No tak ale já tu mám 4 naboje, chápeš? Za to možná do 1600 damage, ty nabíjáš dlouho s tím tankom. No nabíjím, ještě 3 vteřiny. Za tu dobu jsem tady klidně mohl ty dva zničit. No, tak ale... Protože jsem měl nádherně v zaměřovači, hele, tam je jeden. Řekni to, mě nech pustit. No, si mě připleteš do rány. No tak sorry. Pohodě, ale... Málo jsem tě trefil. No, to by mě ubralo v tomto modě. Ne? Já tam radši nepojedu, protože ten za chvilku bouchne, to mě táhlo život. Je, yeah, tu tam jich je. Tam jsou dva. Počkej, to je tady to červený. Zůstaneme tady, ne? Zkusíme to obsadit. Ne, to se nedá obsadit. Tak jako, proč to mají oni? A ne my. No, bo tam se donášají vlajky. A ty vlajky má kdo? No, teraz mají oni dvě. Takže bacha, jede tam, jede tam. No, já ještě stále nabíjám. Neprorazila, no to jsem dělal stranu, taková pěkná. Jo, zásah. Stál jsem ho. No, prostě se mi tu připletí. Přesně. Hej, nabíjení dělá, nabíjej, ne? No, však teď mě trefí. On střílí po mně, za který zkus ho zničit. No, já nabíjám. A ten hragon... Je, teď byste měl nechali, chlapci. No tak už ho zabijte někdo. Já mám 10 vteřin nabíjení, zapte ho. Jo, dobře. Kdo ho dostal? Ne. Ten tvůj kámoš. No, ale tam to píše. No, tak já to vidím. Tam je někdo, napravo. No, ta nalevo. Hezký pás, tak toho no a teraz potřebujeme pomoct. Ne, taky za náma, no ta za mnou, pomoc. Kde jsi? No já tu střelám jedného. No já taky, ten mě tady moc střeluje celkem dost. Ty vole, 23 vteřin nabíjení, to je na prd. No já jsem mrtvý. A to tady s tím tvým kámošem teďka. No ale mě třeba pomoct. A ten ho tady odstřeluje, kde jsi? A MX, to jsi ty? Tamhle seš. Vidím tě, tak sem pojeď. Já mám ještě celkem dost velkou durability, takže... Taky nechceš se spíš nejdřív opravit? Děleko. Ale já si pojedem. Toč doprava, já to budu točit hnedka do tebou. Doprava! Dobrý, ten jeden je mrtvý, takže tam zbývá už jenom jeden. Ježíš, pozri, co to robí ten dealy. Který? Já tě nevím. Ten tu přede mnou. Jo, tam si. Tam se tebou ujíždí, tak já mu zkusím, zkusím nadjet. Počkej. Já mu si nadjedu. Teda pokud tam ještě žije, žije. Já mám nabito, čili tomu zkusím nadjet. Počkej. Pojď se ty opravit.
Čekaj, já ho nadjedu. Já si tohle dodám. Co je tady to zase zač? Co ten tady dělá? Ty vás stůj! Krten. Hej, ten staty 76. Pojď mi, pojď za mnou. A však čekaj, já už jedu. Bacha, jede tam jeden, jo? Už konec, prehráli jsme. Už? Mhm. Váš přínos, já dostal jsem jednoho, to vím. Vím, že jsem jednoho dostal, že to je dobrý. Takže kredity 2000, zkušenosti 99, co ty? No já kredity 17 000 za pol a ty je mám 567. Jo. Tak já to navřu. Počkej, ty už jsi připravený? Mhm. Ne, to ne, to nechci. To si zmenším, účetu. Počkej, proč mě to jde? Upravte své vozidlo. Servis. Tam se to dají automaticky. Automatický, automatický opravy. Počkej, jak já si to musím nacvakat. Servis. Automat. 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 A my se teďka dáme opravit v klidu. Je to tam. Kam aspoň jedno. Nekompletní munice, ty dejte pokoj. No však ti to dělej tam automaticky, nech se ti to. No však to jsem si už zadal, pak jsem si dal ještě opravit. Však si to u všetkých. No však to mám, už teďka. U všetkých tankoch to máš urobené? Jo, teď mi to píše naopak nekompletní munice ještě. No však urob si to. Je to automaticky aj pri AA objekte, aj pri A5, aj pri AMX-ku. No však to mám. No tak. Vozidlo není připraveno k bitvě. Tak jo. Kompletní munice, tak já nevím, co si mám dát teďka. Tak si něco vyberu. Ok, tank, já chci něco dobrýho. Já chci tady ty dobrý. Kolo, co tady teďka mám? Tady mám teďka takový ty mrňavý. No, tak si musíš dát ten velký. Goro. No, já bych rád, když mi to píše kompletní munice. No tak daj servis a jsi tam urob. No, však to mám. No, servis, tak si to všechno mám automatický, všechno mám opravený. No tak si to urobaj při dalších tankoch, nemám při jednom. Však to mám u všech třech, chápeš? No tak jako nechápem, proč to nejde. Nevím. Daj objekt, servis a pozri se. A máš, kolik máš penězí? A to nechci teďka, jsem se někam dostal, nevím kam. Kolik máš penězí? No já bych rád, teďka nevím kam jsem se dostal. Tak daj je socela. Jak ti to řeknu. 30 tisíc. No tak, nevím. Jasně máš dostatek penězí na opravu, munici. Tak to už necháme tak. Tak to už ukončíme. Počkej, jak já jsem řeknu, kolik je natočeno. No, 33 minut, tak to ukončíme. Mhm. Tak jo, tak my lidi, my se s váma teda pro dnešek loučíme, jako mám zaschytnutí, teďka ten konec byl sice trošku zmatený, tak jenom nemohl pochopit, že to mám už všech třech, že ano? Tak nevím, proč si to konec jde. Nevím, pak se ještě tak mrtí na video a zkusím ještě poradit. Tak jo, a my se s váma pro dnešek loučíme a zase někdy... Ahoj. Čus.